Thanks to EA for inviting me to this early access event. Děkuji společnosti EA za pozvání k předběžnému přístupu. Nájemní bydlení je název nového rozšíření pro hru The Sims 4, které vychází pro PC, Mac, konzole, Xbox a PlayStation někdy mezi 5. až 7. prosincem 2024, protože EA to nějak začalo posouvat a já teď si úplně nejsem jistý. V tomto rozšíření se konečně stěhujeme zpátky do bytu. Nejenže zde můžete být nájemník, ale můžete být také majitel té nemovitosti a pronajímat byty ostatním. A to je přesně to, na co se v tomto videu podíváme. Na mém kanále samozřejmě naleznete také další videa, kde se díváme na tvorbu simíka, odstavby a nákupu a jaké to je být v podnájmu. Tak určitě na můj kanál dejte odběr, zvoneček, like nebo komentář dolů a my jdeme na to. Opět vybereme tady zde město Tomareng. Přesto pokračovat samozřejmě, video jak Tomareng vypadá samozřejmě také na mém kanále je. A máme zde úvodní seznámení s bydlením k pronájmu. Vítejte v Tomarengu. V tomto úzce semknutém sousedství se můžete přidat do řad nájemníků nebo se dokonce stát majitelem objektu a provozovat vlastní biznes spočívající v nájemním bydlení. V tomto úvodním seznámení se dozvíte podrobnosti. Tak my se tentokrát budeme chtít stát majitelem objektu. Vanessa je tady, aby vám pomohla. Jmenuji se Vanessa a jsem vaše věrná průvodkyně světem bydlení k pronájmu. Pokud se chcete stát majiteli objektu, učinili jste přímo fantastické rozhodnutí. Nejprve ale bude třeba trochu přípravy. Buďte však bez obav, není to nic složitého a vy se to jistě naučíte dřív, než řeknu nájem. Tak zde máme lekce, jen pro zajímavost, které si možná prohlédneme, protože ho úplně nemusí dát, ale my jdeme na to. Vyberte pozemek. Nejprve musíme pro našeho budoucího majitele objektu najít bydlení. Na výběr máte z neobydlených připravených domů a také prázdných pozemků. Můžeme koupit tenhle ten, nebo tady tenhle ten. Tak a my se zkusíme nastěhovat tady dolů, i když máme větší rodinku, nevadí. A musíme tam mít nějaký nájem, takže asi se normálně musíme nastěhovat, jestli to dobře chápu, dobře. Ale Vanessa je tady, Vanessa Kahiyabiyaputri. Tak se nemenuje. Jakožto majitel objektu můžete tento pozemek proměnit v bydlení k pronájmu a zabydlet se v blízkosti svých nájemníků. Zároveň také máte možnost koupit bydlení k pronájmu na jiném pozemku a spravovat svůj podnik na dálku. Máme zde možnost konvertovat tento pozemek do bydlení k pronájmu, to už máme. Koupit bydlení k pronájmu. Nejprve vyberte tlačítko vlastněné podniky, OK. Koupit bydlení k pronájmu, OK. Ha! My nemůžeme vlastnit pozemek, na který jsme se už teďkom nastěhovali. To není úplně nejšťastnější, ale nevadí. Koupíme tady schválně ten objekt, který jste mohli vidět třeba i v mém jiném videu. To je tady tenhle ten objekt. A jsme tam budeme mít víc bytů, let's be honest. Nájemníci vyžadují vlastní bydlení, které tomu říkáme jednotky. Jednotky definují jednotlivé obytné prostory. Vedle nich existují i prostory sdílené, kterým říkáme společné. Ty mohou využívat nájemníci v různých jednotek. Můžete změnit určení již existujících místností nebo vytvořit úplně nové. Ukážu vám jak na to. Přiřazení místnosti k jednotkám. Musíte vytvořit nebo mít připravený blok místností, které může váš simík bydlet. Ano, zároveň potřebujete i další bloky pro své nájemnické domácnosti, až budete mít všechny bloky připravené, stačí jeden vybrat a přejít do rozbalovací nabídky přiřazení jednotek. Vybranou místnost můžete nastavit jako společnou nebo jako jednotku. Další, my to chápeme, tady jako není tak složitého. Tak, vybereme konfigurátor, OK. Ano, tady máme ty jednotlivé jednotky, to ukazuju také, když mám video ze stavby a nákupu, tak tady tohle tam ukazuji, zdáme návrhy, co vlastně všechno by mělo v podstatě v takovém jednom bytě býti, ale je to volitelné, jo, takže, OK, a já teď vidím, že tady máme skrytou jednotku a to je protože je obsazená, takže my ji nemůžeme nijak upravovat a stejně tak nahoře i tahle jednotka je nyní obydlená, takže ji nemůžeme nikterak upravovat. Nastavit business bydlení k pronájmu. Teď pojďme otevřít panel vlastněné podniky, abychom nastěhovali nájemníky a upravili nájemní smlouvu vaší jednotky. Zaplnit volné místo. Nejprve vyberte tlačítko zaplnit volné místo, které najdete vedle vytvořené jednotky. Tak, než to volbu zaplníte, musíte se nejprve vrátit domů. Stanovit obsah nájemní smlouvy. Teď můžete detailně nastavit podmínky nájmu této jednotky. Denní nájem by měl být nižší, než je maximální nájem v této jednotce povolený. Vezměte na vědomí, že na maximální nájem má přímý vliv hodnocení jednotky. Čím vyšší hodnocení jednotka má, tím vyšší nájem ní můžete stanovit. Navíc můžete rozhodnout i o délce nájmu, což je období, které musí uplynout, než začne dodatečná lhůta. Dodatečná lhůta je jednodenní okno, které nastane po skončení nájemní
smlouvy, které vám umožňuje spravedlivě vystěhovat nájemníka dříve, než se nájemní smlouva obnoví. Pardon. To je úplně perfektní. Jako je to strašně detailně udělané a to se mi strašně moc líbí. Takže žádné společné akce, žádné hasité zvuky, maximální počet cimíku tam bude, žádné přehlcení odpadky a žádní duchové tam nemůžou být. Já bych chtěl maximálně nájem 258, tak dáme 258 a délka dáme jenom 2 dny. Mě jenom zajímá, co se stane, jako jo. Jestli třeba neodejdu, když to bude moc drahý, já nevím. Berte nájemnické domácnost na stěhování, kde si můžete všimnout, jaký vlastně maximální nájem, kteří jsou oni schopni dát. Takže já vím, že nikdo není schopný tohleto zaplatit, snížíme jim to teda na těch 200, jo. Tak a nájemné máme hned dvě rodiny, které můžeme nastěhovat. My se strašně líbí tohleto s tím dítětem, teenagerem a jedním dospělým. Vyžadují 3 ložnice, což asi my očividně máme, denní nájem 200. OK, tak vybereme tohleto, to je všechno. A tady to máte, právě se z vás stal majitel objektu. Šipky nahoru a dolů na panelu vlastněné podniky vám ukazují změny hodnocení dané jednotky. Když jste odvedli dobrou práci, dostanete ode mě vlastnost za odměnu znalý pronajímatel, kterou uvidíte na panelu simologie. Díky za váš zájem o učení. To je pěkné, že jsme dostali ještě nějaký bonus tady. Znaný pronajímatel, tento simík zkoumal, jak nejlépe vykonávat funkci majitele objektu bydlení k pronájmu, tím pádem mu teď lépe jde vylepšování hodnocení jednotek. No a máme to tady, a je to úplně stejně, když vlastníte nějaký podnik, takže zde můžeme prodat, máme tam 3 jednotky, zde můžeme vidět, že nám to stoupá, takže simíku se tam asi očividně docela daří. Zde také můžeme vidět vlastně, kdo tam dál bydlí, zde také můžeme vidět jejich smlouvy. O, po nich požadujeme po téhleté holčině pouze 62. Hele, to by to upravíme. Žádné hlasité zvuky, žádné společenské akce, žádné přesní odpadky a budeš platit teda 200 taky, jo. Já jsem tak strašně rád, že zde máme něco zlého, co se stane, ale jo, prostě bylo to negativní, není problém, ale nemůžeme tohleto změnit, jo, tohleto nejde, tak jsme to změnili. A tady těmhletěm je to strašně hodně. A mi se nelíbí, že tam to je strašně hodně. Já bych byl rád, kdyby se třeba ten děda odstěhoval, protože mi to dostali starých lidí. Takže to dáme, já to nemyslím zlé, jo, já to jen to. A jakož taky vlastně vás tam je strašně hodně, tak my vám to prostě dáme za těch, já nevím, 460, jo? Takže tak. Já nevím, jestli nejsme úplně zlí, jako jo. No a my zde aspoň takhle bydlíme na tomhletom pozemku a je taky jedna pár věcí, které jsem vám chtěl ukázat. Pokud zde neukážu všechno, tak prosím podívejte se na mé další video, kde máme simíky jakožto. Oh, on tady sadí, dívejte na to. To je úžasný. Wow, tak to je hustý. Anyway, co jsem chtěl říct si, jo. Mám taky další video samozřejmě, kde můžete vidět simíky, kteří jsou v nájmu a tam ukazují různé aspirace, různé interaktivní předměty, ukazují tam také, přesně tohleto, ukazují tam také různé vlastnosti, které simíci můžou zde mít. Nějak jsem to snažil se rozložit, takže zbytek uvidíte tam. No a teďkom, co my tady vlastně jako máme ještě tak nového, co jsem ještě neukazoval. Tak zaprvé si všimněte, že tyhle společné místnosti, je, mi se třeba nebyl na to sadí. Prostě jenom jsem dá nějaké kytky zase díje. Hodná Vaneša, půjde mi pochválit. Protože možná s ní, jako možná, že by mohla přijít ona k nám, že jo. Máme zde tuhletu společnou místnost a zde máme boiler a zde máme pojistky. Když na to najdeme, tak vidíme, že jsou plně funkční, což jsem teda maximálně rád. Máme zde pak také topení, které já můžu zapnout a simíci se o něj můžou zahřát a taky zde mají náladovku. Všechny tyhle předměty, které vidíte, zároveň fungují. Jsem strašně moc rád, společně s ročním obdobím a nemůžu se to dočkat. No já jsem čekal, že nám přijde nějaký welcome wagon, ale nepřišel a náš simík tady už se musí samozřejmě s Vanešou bavit. No aby tady ještě nevznikl nějaký milostný, no nebudeme to radši přivolávat, ale. Jenom se ještě všímám, máme tady denní příjem z nájemu 860 a denní daň z jednotky 150. Já bych možná koupil ještě k bydlení něco dalšího, ale. Tak a já jsem tady v tomhletom domě. Já bych z toho domu chtěl rád udělat právě nájemní bydlení. Ale trošičku jináčí nájemní bydlení. Já bych chtěl, aby tady tenhle ten dům prostě jenom sdíleli nějací nájemci. Ale všechen zbytek, jakožto třeba kuchyně a tak podobně, by bylo ve společném vlastnění. Takže já chci, aby tohle byl tedy tenhle ten Grandský palác 1. Tohle bude Grandský palác 2 a tohle to bude Grandský palác 3. Počne s tím budou mít tady tuhletu koupelnu a tady ti modří budou mít tady tuhletu místnost. Tak, ne, pardon, tuhletu místnost. Tak, teďkom, tohle bude společné,
Tohle všechno ostatní už bude společné. Tak já tam nastěhoval nějaké simíky a než nám přijdou nějaké problémy, tak si pojďme podívat na další věci, které tady tohleto rozšíření přináší. Zaprvé tady tato skvělá schránka, kde můžeme dát výpověď a můžeme taky třídit nevyžádanou poštu, která bohužel dneska vůbec nedorazila, ale když je simík slídil, tak může tu poštu prohledávat. Pak tu máme tohle ten nápis, který jste možná už viděli, my to vlastně můžeme takhle změnit, jakože máme prodáno. Můžeme se přestěhovat, koupit nájemní bydlení a přemítat nad nájmem. Pojďme se podívat na ty aspirace. Ona má aspiraci 5hvězdičková paní Pitna, mít nájemníka v jednom bytě, to máme, vyřešit údržbářskou událost, zatím nám žádná se neobjevila. Nevím, jak se to dělá. Věnujte se údržbářským událostem a udržujte tak nájemníky spokojené, když taková událost nastane, nevím teda jak a kdy, tak vyřešte do jednotky, kterou pronajímáte a problém vyřešte. Provést inspekci, zajděte do nájemní jednotky, kterou váš simík vlastní, vybírejte různé rozbité objekty a použijte na nich interakce, provést inspekci a údržbu. Začít můžete u tohle dřezu, sprch a sporáku. Zatím jsme taky nic takového neviděli, a co jim máme dál? Nouzové situace, tříhvězdičkové, OK, mít nájemníky ve dvou bytech, to máme, provést inspekci nájemních jednotek, dosáhnout pětihvězdičkového bydlení, stát se nájemníkem s dobrými kamarády a mít nájemníky ve třech různých bytech. Tak to máme další aspiraci. On tady pak má ale zřídlo tomarenský vědomosti, umístit ovocnou vonou svíčku u oltáře, to máme tady, tak to bychom možná mohli, a možná, že tam dáme klidně oboje. Takhle vypadá ten oltář, mám ho zde na pozemku, z nějakého důvodu nám to nevadí. Takže to máme hotové. Použijí představení, o, takhle to vypadá, jo, a mají tady z toho speciální nějaké, jo, zapálení voné svíčky, společné kořeny, jo, protože má toto marenské přivítání. Použijí turecký záchod, oh hell no, stát se s simíkem z vlastností osobnosti dítě z vesnice, to si myslím ty dokonce, jo, by the way. Kulinářský znalec, vařit kuchyni z tomarenku, koupit si tričko na nočním trhu, koupit něco na nočním trhu, tam jsme dělali, když jsem měl video ze města, sbírat jedinečné střapce, prozkoumat jeskyni, prozkoumat útulek tigrů a prozkoumat sochu. Ten útulek tigrů bychom teoreticky prozkoumat i mohli, ale opět to jsem zase dělal v jiném videu. Jen tak by the way. Siminka je štědrá a zároveň je jelimán. Tím, že je štědrá, jo, vidíte, tady mám nějaké speciální interakce, například sdílet věnovat empatii, vlídná slova tam je, chrlit mýmy a jsou tam prostě další nějaké interakce. Mám tady dokonce nějaké speciální přání, darovat simolony, existují si mýmy, kterým by z toho dělo více, seberealizovat. Klikněte na a vyberte podat se jelimanství. A mám pocit, že musím dát... Oh! To jsou to nějaké nové příběhy, povídat si. Jo, to jsou ty mýmy, aha, já už to chápu. Co to máme? Blikbokový taneček a podat se jelimanství. To jsou ty dvě interakce. Mám pocit, že on je taky jeliman. On není, on je jenom ten dítě vesnice. Můžem teda jako dítě vesnice vypustit tady. Konečně nám teda přišel uvítací výbor, což je pouze Vaneša, ale netuším, jestli pro nás bude mít něco zajímavého. Tak, ta tady už je jelimanka, dala teďkom něco, nevím, co tam dělala. Ale podali jsme se jelimanství už? Ne, ještě ne. OK. Simík se nepřidává, takže on jeliman není. Kdyby se přidal, tak je jeliman, ale to není. Takže vypustíme lucernu. Ne, nevypustíme, hele. Jdi někde jinde, prosím tě, jo? Musí být točit někde kolem něho asi hodně prostoru, tak. Jo, takhle. To je nádherné. Simík Štěpán patří mezi dítě vesnice. Tito simíci se přímo vyžívají v kulturních aktivitách, které mohou trávit čas s komunitou, účastnit se místních událostí. Často se cítí smutně, pokud nějakou dobu tyto věci nedělat nemohou. A vezmeme si na to naše bordelářské dítko a zkusíme teda tady tyhle ty nové interaktivní předměty. Jednou z nich je tady tohleto, můžeme zde trénovat kuličky, ale já vůbec nejsem jistý, jestli když jako žádné kuličky nemám, jestli budu schopný tam něco. Změna hodnocení jednotky, nevím jestli naší jednotky, anebo nějaké jiné jednotky, jo. Tyhle ty rostou, jo, už si hraje kuličky. Oh, tak cute. No, dospělí, a mi se líbí, že to nemůžou, dospělí můžou pouze takhle sledovat a pak zde vlastně máme toho panáka, to už můžou hrát úplně všichni, dáme skákat panáka a vy dva, necháme teda dítko, ať si hraje ty kuličky, tak a my jdeme hrát i s Vanešou, skáčím panáka, tak takhle to nějak vypadá, hodila si šestku, tak schválně vážně, jo, ty animace jsou mají udělané tak dobře, a prostě skáče po jedné noze. Jo, počkat. Počkat, to šestky skočila. Zpátky se už nemusí.
Já to říkám dobře, že skáču po jedné noze, já jsem úplně blbej, já jsem tak dlouho nehrál panáka, že nevím, jak to dělá. Ok, 4, že to musíš přeskočit, že jo? Že 1, 2, přeskočit. Dobrý. 2, 1. Pojď. 1. Teď otočka. Otočka. Ok. On dneska skáču v tom, my jsme museli vždycky tu otočku udělat už na tu střechu. Si tak pamatuju. Přeskočí. Jo, on to sbírá, on to po cestě sbírá. Aha, to ani nevím, jestli taky dělal ty vogo. Já jsem úplně mimo. Ok, ale má to. Může to jako někdo neudělat? Ty máš také šestku, Vanešo, dobře. Já zkusím teda tady vypovědět nájem, čímž naše sibinky vlastně přestěhuju. Ok, to je docela pochopitelné. Já bych totiž velice rád s těmi našimi sibinky bydlel. Takže i nastěhujeme se tady, je tam plíseň, to není úplně šťastná věc, ale whatever. Denní nájem bude mít 0, protože ten dům vlastně vlastníme. Vlastně ho vlastníme, no, ok. Porušení nájemní smlouvy. Domácnost Štěpán Zahradník se vystěhoval z jednotky mimo dodatečnou lhůtu a proto teď musí zaplatit pokutu porušení nájemní smlouvy. Tato pokutě se můžete vyhnout, když s vystěhováním počkáte na 24-hodinovou dodatečnou lhůtu. To jsme my, jsme porušili, ok, no tak jsme to prostě porušili, no, tak prostě budeme mít pokutu, co jako na to mám říct, hele. Tak bydlíme tady společně s ostatními, jsem zvědavý, jestli nám to jako nějak bude ukazovat, že vlastně ten símík, který tady takhle vedle nás bydlí, je zároveň, ne, není to tady napsané, takže bude to docela těžké poznat třeba, jestli to nejsou návštěvníci nebo tak. Co to máme dál, co můžeme vlastně dělat tady s tímhletím, nic? Nic, ok, zde můžeme pouze zapnout, co je s boilerem, můžeme provést inspekci a údržbu, hele, tak to bychom mohli. Ježiš, zrovna dětko někdo byl, tak to je smůla, no. Není nás zbyt, hele, my tady potřebujeme dělat inspekci a údržbu, jo. No, protože ti simíci jsou opravdu v těch svých jednotkách zabydlení, tak my v podstatě zde nemůžeme nic dělat, můžeme to pouze jít navštívit, jo, a to je tak nějak všechno. A protože se pořád nic neděje, tak co bychom třeba zkusili nějakou tu jednotku jít tady navštívit. Můžeme dát tady zde, musíme si projít načítací obrazovku. Tak a jsme tam. V podstatě jsme úplně na stejném pozemku. Ano, tady byli 3 lidi, jen pro zajímavost. Tak představíme se tady vlastně, jo, my nemůžeme. A můžeme odposlouchávat? Mě určitě překvapuje, že tam nemáme prostě možnost vejít, jakýlikož jsme prostě majitele. Ale tak dobré, můžeme pouze jenom odposlouchávat. Jsme to viděli, žádná tajemství nejsou. O, tak to je škoda. Nevadí, tak tedy normálně zaklepeme na dveře. Jo, a jsme vpuštěni dovnitř, pojďte dál. Co s tím můžeme dělat? Máme tady něco k pronájmu. Zeptat se, obvinit nájemníka, neoprávně chválit. Tak se ho zeptáme na nájemní podmínky. Oh, on je naštvaná. Tak jo, tak tebe se asi ptát nebudeme, no. Ok, už tady všichni, ježiš, tady vás zná nějak hodně, ne, ale tady vás známí tolik. Já jsem v této domácnosti, že? Mají tu být 3 a jsou tady 4, takže what's going on? Tak, tady se taky zeptáme na nájemní podmínky a taky neadekvátní zpětná vazba. Tady je rozhodně pěkné, že ten nájemník je upřímný, ale Siminka Zuzana se teď připadá, že jí pilná snaha neměla vůbec žádný ohlas, že nejsou spokojeni tady s tímhletím. Zkusíme je obvinit z toho, že porušují ty Ježimare, oni jsou nás hnusní, dívejte na to, být jsme uraženi, jo. Hele, je vás tady víc, než vás tady má být, tak co to je? Revolta nájemníků! Slíbit nájemníkům lepší podmínky, no konečně se něco děje. Slíbit nájemníkům lepší podmínky, zavolat majitel objektu a požádat o lepší podmínky. My jsme majitelé objektu. You can be serious. Oni mají protestují normálně, slíb lepší podmínky. A nemůžeme prostě vystěhovat? To je šílený tohleto. Naštvaná, nevděční skvoteři. Já už nevím, která by je. Ne, to ti nájemníci jsou úplně mimo. Tak jo, vychrstneme na ně pití. Nabídnout vyslechnutí. Ale to bychom mohli, hele. Nabídneme vyslechnutí. Vy se máte vážně zlé. Tak vám slíbíme lepší podmínky. Ne. Máme mínusko. Prostě to nepomohlo. Tak musíme tady tomuhle slíbit lepší podmínky. Jo! A je to! To bylo všechno!
Dobře, my jsme to normálně zvládli, tyjo. My jsme dobří. Hele, máme tady možnost slídit, tak pojďme na to. To mě zajímá, co se stane. OK. Co zjistíme? O, dobrý den, Noro. A co jsem zjistila, tajemství, odpadní návyk. Ježiši, když se to ať vidět nechci, o tom to je jeden z našich nájemníků, tady tohleto. Hele, oni stávkujou znovu, jo, což jako úplně se mi nelíbí, jakožto vlastníkovi. Máme tady navíc ještě jako vlastníkova dodatečná lhůta, délka nájemu jednotky Granátský palác se desetovala a zároveň běží dodatečná lhůta, která trvá do 9. úterý. Dojde k tomu pokaždé, když doběhne daný nájemní cyklus, dodatečná lhůta začíná. Je to všechno komplikované. A v tomto období můžete majitele objektu klidně vystěhovat nájemníky nebo zvýšit nájem, aniž by to měl nějaký dopad. Tak, co jsou tady tyhleti? Probíhá dodatečná lhůta a my je můžeme oprávněně vystěhovat. Tak jo, my je oprávněně vystěhujeme. Mám jsou s ním problémy, ale my je prostě oprávněně vystěhujeme. Jestli myslíte, že chce je vystěhovat, do nás bude nájemní jednotky okamžitě vystěhovat. Ano. S Bohem, děláte jenom problémy, jo, tak jste teda pryč. Tak máme tady nahoře probíhá vystěhování, což trvá nějakých 15 minut. Oni tady si pořád stěžují, ale jim to na nic platné. Nájemnětka bude teď vyklizena, OK. A můžeme teda zaplnit tohleto místo někým novým, tak co můžeme klidně udělat. Je, ano, vy, vás to nadpeme. Tak, slíbíme lepší podmínky. Krása, hotovo, revolta nájemníku po nezbytném dialogu ohledně podmínek nájemu došly strany ke smírnému řešení důsledkem zvýšení hodnocení jednotky. Krása. Kreativní sbírka daru u nás, Sangujová 1SB, právě probíhá kreativní sbírka daru, klidně se zastavte, oceníme všechny věcné dary. Na Sungajova, to není tady, že ne, to je v tomhletom. A kam, tak zkusíme někoho navštívit, zkusíme třeba navštívit tady rodinu Brokových. Tak, jsme tady, ale já... A, odeslat dar na charitu, máme to tady. A to je všechno? Já jsem teda počítal, že bude trošičku něco víc, no dobrý, no. Dobré, tak zaklepám na dveře, tady s těmhletěm půjdeme. Dobrý den, představíme se vám. O, co máme? Dar do charitní sbírky byl vděčně přijatý. To jsme rádi, jen jsem teda netušil, proč tady kvůli tomu musíme chodit. Teďkom aktuálně nikoho nemáme. Zkusíme teda navštívit tuto jednotku. Tuto jednotku. A já dal teda vloupat se. Jo. Vloupat se. Nikdo tam není. Ne, vypadá, že nikdo tam není aktuálně. Což je fajn, že tam nikdo není. Mě jen zajímá, jako když se tam vloupeme. Jako, co nám to... O, oh, když má někdo jde domů. Nebydlí tady, ne, ten tady nebydlí, ten je s kým. Co je, mu to nepovedlo? Ty dveře působí nezvykle odolným dojmem, možná to se trochu víc úsilí, možná teď prostě nepovolí. Dělej znovu. Makej. Hele, jsme uvnitř, asi na 1005. pokus. Můžeme teda to tady dát slídit, jo? Ale když klikneme na nějaké interaktivní předměty, tak můžeme něco zjistit, takže na tajemství nejsou, možná třiny... Náš život věnovaný pátrání po škodavých tajemstvích prostě není to pravé. To si nemyslím. Taky nic. Simík Štěpán si, že Simík Hinek má tajemství. Nejenom bylo plně spoustu jako zázrakem. Tak zde máme toto, můžete si to přečíst samozřejmě. Já to těch stválně nebudu. Poslechnout si žádost Simíka Hinek. OK. Takže on nás nachytal, že jo. Jo, už běží, dívejte na to. A my to nemůžeme zrušit. Oh, damn. Nás tady, no. O, nemají se rádi. OK, chápu, rozumím, dostal nakládačku. Přečtěm při slídění, ale víš co? Dáme udobřit se pohádce. Tak, a následně vezmem a dáme... My jsme zlí, my jsme strašně špatní. Zeptat se na nájemní podmínky dáme. Dáme neoprávněně vystěhovat. Oh my gosh! On ho napadl znovu! Popusující rozhovor, ale já jsem ho vyhodil. Ježiši Krista, dost! Ona tleskala. Komu tleskala, vůbec nevím, tady Filip. Filip? Je tady. Nevystěhovat, jestli je opravdu jistý, že chce vy... ano, okamžitě vystěhovat. Hele, mají...
s tím velice špatný nějaký ten sentiment tady s Hinkem, otevřeme to. Oběť vystěhování, hledání bydlení může být pořádná dřina, když se s tím Štěpán rozhodl vystěhovat, si nikdy neukázal tím, na čemu skutečně záleží. Musím uznat, že těch problémů jsem tady v bytě čekal přece jenom krapet víc a nejde úplně prostě o to, že jsme tady nějaké problémy vyvolali, oni se prostě žádné problémy sami o sobě nestaly. Já schválně nechám tu simulaci ještě nějakou dobu běžet a uvidíme, jestli se snad ještě něco stane. Máme tady plíseň přece jenom prostě jo. Na komunitu udělala veliký dojem vaše dobrá vůle a štědrost, která se projevila při charitativní sbírce dárků. Hodnocení vašich jednotek se zlepšilo. Wow, špička, báječné, Sungajova 11.5 hvězdičkovou jednotkou můžete očekávat příliv nadšených zájemců, kteří budou ochotni platit vyšší nájem, aby mohli v tomto stělesněném luxu bydlet. Wow, ok, takže máme tady, takže brzo musíme vystěhovat. Po případě jim ve velkém budeme pravděpodobně muset zvýšit. A jo. Máme 5 hvězdiček, tak to se docela těším, teda až jim to pořádně nasolíme. Kdo jsi ty? Ty tam taky bydlíš? Jo, to je strašně hodně. No dobře, no. Zbývá dokončení smlouvy 5 dní. Za 5 dní můžeme konečně vystěhovat a pořádně jim zvednou nájem. Porušení nájemního pravidla. Sungajova 11b porušuje pravidlo žádné společenské události. Konečně něco. Pořád se tam trousí spousta náhodných smíků a sousedy to dost ruší. Pomocí poštovní schránky upozorníte dotyčnou na pokutu. No, pokutu vymáhejte přímo, aby věděli. OK, jo, jasně. Takže my můžeme dát poslat pokutu za porušení pravidel línovým. Oh, to jsou ty, které vlastně... Ne, to jsou línovy? Jo. OK, tak můžeme tam přímo k ním zajít a prostě jim zatím nadávat. No já jsem teda čekal, že my tady uvidíme nějaký ten večírek, jo, ale teď něco vidím, tak je tady nějaké dítko. Tak zkusíme teda po tom dítku Doufám, že mám mocný koláč chutnul, ani ne. A Min Sung Lee, takže dobrý den, pro nájmu vymáhat pokutu. A vymáhat, tak maximální počet simíků tam máme. Okamžitě mi zaplatíte, on se s mnou směje. On si z nás dělá normálně srandu. Štěpán musí chvíli počkat, než to zkusí znovu. No tak to ne. Vidíte? A to je prostě takhle pořád s těmi nájemníky. Normálně ho seřveme. Máme tu něco prostě co... Jo. Vlezlý otrava, má pocit, že někdo sleduje. Tady, smutný, zrádní nájemníci, nájemník odmítá zaplatit pokutu. Nájemníci si mýká Štěpán se na pravidla moc nepotrpí a ignorovali dokonce i zdvořilou žádost o férovou kompenzaci. Oni snad si myslí, že celá tahle nájemní smlouva je to jen pro legraci. O oh, můj bože, ale já nechápu, proč jsme jako neviděli. Jsme to potáhli paní, jo, nemůžeme, hele. Já moc nechápu, proč jsme jako neviděli, že tam probíhá nějaká party. Doručit pokutu. Tak jim doručíme takhle pokutu, jo. Hele, šup. A je to. Ojojoj, dívejte, už. Má pocit. Ne, pořád se nám směje. Podařilo se, vybrali jste pokutu porušení pravidel maximálně pošlu nájemníků ve dvě granátský palác. Hodnocení jednotky se zlepšilo. No, vážně, jo. Teďko my můžeme teda opravdu vystěhovat, protože máme zde pouze jeden jediný den, takže tak it's okay, but ne, jen tam necháme, oni jsou problém, opět s ním bude sranda. Tak a jen takhle prostě moc vypadá, když tu pokutu teda posíláme poštou, prostě jenom vložíme do schránky a je to všechno. No jo no, musíme chvilku počkat, než to můžeme dělat znovu, takže ono neznamená, že nám to zaplatí tu pokutu a my jen to musíme vymáhat, o další. Váš pokus získání kompenzace za porušení pravidla žádné společenské události se nezdařil, ze stejného důvodu se také snížilo. Holy moly, to jsou hajzlíci normálně. Takže tam mají, je tam maximální počet lidí a ještě k tomu reálně, no tak to ne. Co bylo za stole za zvuk? Co se děje? Vyrovnání za vystěhování. Dovolujeme si vás tímto informovat, že Simík Štěpán ohledně oficiálního sporu, který se s ním vede, týká se nezákonných vystěhovacích praktik. Očekávejte pokutu a můžete být rádi, že u toho zůstanete. Ou, dostali jsme 500 simolónů pokutu za to, že jsme tady vystěhovali. Myslím, že tyhle, ne, tyhle jsme nezákonně vystěhovali. Mě tohle prostě ale neskutečně a maximálně baví, že prostě můžeme normálně s tím Simíkům jakoby
vyhrožovat a oni prostě nemusí nám to platit, protože prostě ne každý simík to uděláme, vysměje se vám, že jo, my je poté prostě můžeme teďkom zákonně oprávněně vystěhovat za to. Mě zajímá, jestli třeba když dáme, když to teda dáme schválně, jo, nechcete platit, tak my vás oprávněně vystěhujeme. Tak, jdeme na to, takže ven, jo, a my to můžeme zrušit, vy jste vám se znamenali, takže si, OK, ne, proč jsme je vystěhovali? Já jsem doufal, že třeba ti simíci začnou nás prosit a řeknou prostě, hele, my už to neuděláme, tady je ta vaše pokuta a tak podobně, a proto tam nahoře je to kolečko, ale očividně takhle to nefunguje. Zkusíme ještě zajít za tou Linovou, která teda pořádá ty společenské akce, jo, jdeme tam, cestovat do jednotky. A řekneme, hele, dva lidi dneska už, jo, porušili naše podmínky. Ona neseřvá, my jsme byli seřváni normálně, jak se dovoluje náš seřvat s prominutím. Tak. Ona odmítá to platit taky? Hej, my jsme nějací až moc ho, ne, ona to platí. Ona to zaplatila, dívejte na to, ona to zaplatila, tak je hodná. Tím jsme teda máme minusko, no samozřejmě minusko, a co ještě? Jo, my nemůžeme vymáhat dvě pokuty za sebou. No dobrý, no, dobrý, takže tu druhou pokutu ji tady doručíme teda pod dveře. Podařilo, vybrali jste pokutu za porušení pravidla žádné společenské události, takže to mám všechno vyřešené. Jedna věc, vám musím teď hned okamžitě ultrahbitě říci, začíná mě to strašně moc bavit. A musím říct, že začátku jsem byl velice skeptický. O, začínám, že ta klimatizace z druhé strany mám říčku. Takže ona funguje jakože vážně, tak to je luxusní. Jo, ale co se snažím říct je to, že mě to začíná úplně maximálně aktuálně bavit. Proč tam je tolik lidí? Já jsem pořád zmatený, já tam to pořád stejný počet lidí. Ne, není tam takový, proč tam není nějaká Eva? A se nastěhovalo nějak víc lidí, to se mi vůbec nelíbí, anyway. Strašně moc mě to začíná bavit, strašně moc. A baví mě prostě, když těmi simíky se můžete takhle bavit, když můžete vymáhat ty různé pokuty, když to můžete různě upravovat. Ještě mi to samozřejmě mrzí, že jsme neměli za celou dobu prostě nějaký problém s, ano, tady inspekcí, s údržbou, že prostě nám tady nezačalo něco kapat, tec, něco se nepokazilo, to mě taky strašně moc zajímalo, jakým způsobem můžeme třeba ušpinit, co se stane, že ušpiníme. Takhle, no aspoň, a tady nemůžeme se s tím nic dělat, nemůžeme to prostě rozbít, rozbíj se, nefunguj. Oh, už nám tady začíná nějaká alergenní plíseň, tak vidíme, jestli si budou nájemníci stěžovat. Tady je bordel jak v tanku, v jednoci jedna granátský palác se musí udržovat pořádek a čistota, ale domácnost zahradník to všem kazí, majitel objektu byste měli zaplatit pokud ve výši 600 stimulů, jinak vás čekají ještě vážnější následky. Vymáhat žádné přeplnění odpadky. On má sporiózu, simík Štěpán má zvláštní pocit z podivného porostu, který pomalu zamořuje jeho domov. Vzniká tím slušné podhoubí pro budoucí těžkosti. Hej lidi, já se všiml úplně jedné úžasné věci. Vy konečně můžete na umyvadle nastavit, jestli je na umyvadlo, dřez nebo obojí. Takže tohle to řekneme, že je prostě umyvadlo, tedy něco, co umyvadle simíci budou automaticky mít ruce, ale nebudou v něm mít nádobí a tady můžeme nastavit, že tohle to je dřez, to je luxusní. Kdo tady uklidil, to musíme rychle ušpinit všechno. Myslím, že už tak nějak obecně tohle to můžeme uzavřít, i když pravděpodobně se nám nepodaří mít nějakou tu událost s rozbitým boilerem nebo vypadlými pojistkami, tak to určitě uvidíte v některém z mých následujících videí v momentě, kdy se pustíme do toho opravdového let's play. A že se na to teda opravdu a vážně docela těším, s tím souhlasím, protože tohleto rozšíření je rozhodně slow burner, to znamená je to rozšíření, ke kterému prostě musíte přistupovat, že obohacuje nějakým způsobem ten každodenní gameplay a ne všechno je prostě zvládnutelné během jednoho dne. Je to vlastně hodně podobné, bych řekl v tenhle ten moment, jako například takové rozšíření společné žití, ne, jak se to jmenovalo, rodinný život, kdy prostě musíte projít ten život toho simíka, každou tu životní etapu, abyste například viděli s malému simíkovi, jak vypadne zub. Nebo abyste se svým novorozenětem kojencem měli nějaký ten milník. Tady je to stejné, tady vlastně v podstatě si koupíte byt a je to takové, a co teď?
Ale pak se to pomaličku tak začne skládat, někdo začne porušovat pravidla, někdo je nebude chtít prostě... Budete vymáhat, nebude chtít zaplatit, můžete je poté vystěhovat, můžete vystěhovat oprávněně, neoprávněně, můžete se tady dělat plíseň, si mi z toho můžou umřít, pak tady máme ty různé, samozřejmě, jak říkám, nové vybavení, které taky nějakým způsobem fungují a pokazujou se, kazí se, ale že jsme neměli možnost prostě vidět jak. Kde ten problém největší vidím, paradoxně ani nejsou ty načítací obrazovky, protože se zdají být docela rychle, taky se zdají být funkční, simíci prostě jednoduše opravdu do těch jednotek vstupují, co se tak všímám, jo. Prostě jednoduše, když chtějí jít domů, no tak prostě jdou domů a vy opravdu vidíte, jak do toho těch dveří vlezou, když zase chtějí vyjít, tak zase vylezou, jdou do práce a tak podobně, takže ono to jako takhle nějak obecně všechno funguje. Co mě ale strašně překvapuje, a tak to je fakt, že tady máme různé to porušení pravidel, jakože třeba pořádání party, jo, nebo že třeba mají ten byt nějak špinavej a vy tam přijdete a tam žádná party není. A nebo dělají hluk, ale vy nevidíte, že by tady z těch dveří šel nějaký hluk. A to je něco, co mi připomíná právě The Sims 2 Život ve městě. Tam jsme také byty měli a byly tam různé události. Například právě, že simíci dělají randál, jo? Nebo například, když jste byli vy v bytě a vy jste dělali randál, tak ostatní simíci k vám přišli, co na vás klepat a byli jako, hej, vy děláte randál, stěžte se. Nebo zase nějaká jiná věc byla ve stylu, že hele, nefunguje mi voda, můžu se u tebe jako okoupat? Bylo by to strašně moc fajn, jo? A vejde k vám a prostě se vás okoupe. I když byste neřekli třeba ne, tak prostě přijde a koupe se. Funny, docela mi to přijde vtipné. Nicméně my máme teda a únik vody. Jsem rád, že konečně tady něco máme. Tady, ano. Yes, pokazil se nám boiler, dívejte na to. Tak, teda můžeme promřít, že jsme viděli úplně snad všechno, tady, co tady je v tomhletom. Tak, máme pokazaný boiler. Můžeme ho opravit, nahradit, opět provést inspekci a údržbu. Tak, jakož my jsme teda jako majitel, jo, takže my teda musíme i ten boiler opravit. Tak jdem na to. Já doufám, že ho to nezabije. Co, už to je? To nevypadá opraveně. Fajn, tak to není své manželce pravděpodobně. No, ona je láska, dívejte, jí se to úplně krásně povedlo. Tak, to máme teda boiler opravený a ještě máme teda opravit něco tady, tak já to nahradím, jo, aby to měli rychleji. Ono za to nějakým způsobem... A zkusíme tady aspoň vytírat tady a pokusit se aspoň nějak takhle. Jo, takhle vytírání funguje, tak aspoň že tak. Tak, objekt máme teda opravený a je to hotovo. Únik skončil. OK. Podařilo se vám vyřešit problém s únikem vody, skvělá práce, důsledkem je zlepšení hodnocení vaší jednotky. Nicméně to by bylo teda úplně všechno. Pokud se vám to video líbilo, prosím hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Tohle video jsem točil 2 dlouhé hodiny a to právě jenom dokazuje to, že opravdu, jak říkám, slow burner rozšíření. A mi se to líbí, mi to nevadí. Jde o to, jakým způsobem to bude repetitivní, jakým způsobem to bude zábavné. Jak říkám, své nedostatky jsem zmínil, není tam žádná vizualizace toho, když simíci dělají randál, naopak, když děláte randál vy, tak prostě k vám nikdo nepřijde vám vynadat, je to divný. Chybí mi prostě to, co měli v životě v bytě, kdy prostě jste viděli, že vedle tam probíhá nějaký vůhu a udělali moc randál, byla noc a vy jste chtěli spát, že jste nemohli, protože prostě dělali randál, tak jste našli zaklepat a najednou vyšel nějaký simík, který měl prostě na sobě obleček uklízečky a byly to jako takové vtipné momenty, řekněme, jo. A tady to prostě není. A je to smutné, je to smutné. Já nechci, aby se recykloval obsah, rozhodně ne, ale očekávám, že když jsme ten obsah v minulosti dostali a nyní se ten má nějak rozšiřovat tady k tomu rozšíření, takže opravdu tam ten základ bude a on tady není. Působí ty byty tím dle mého trošičku nudněji, než bych očekával, ale říkám, za mě já jsem překvapený, spokojený, čekal jsem to horší. Buďme upřímní, čekal jsem to horší. Teď už vlastně mám po embargu, tak klidně můžu to říct. Psali jsme si z Defy a posílali jsme si hlasovky. A ona z toho byla strašně zklamaná. A já jsem jí říkal, prosím tě, počkej si na Let's Play. Počkej si na Let's Play, protože dle mého tam je hromada věcí, které lze objevit, jen prostě to chce čas. Nejde to prostě všechno objevit během jedné jediné hodiny hraní. A právě kvůli tomu bych vás rád pozval na Let's Play,
který samozřejmě na mém kanále bude. Bude to asi kratší, nějaký 7dílný, tak maximálně let's play. Během Vánoc máte co dělat, tak se určitě koukejte. A na mém kanále samozřejmě dáte také další videa. Podíváme se na to, jak je to být nájemníkem. Tam taky uvidíte, jakým způsobem může být plíseň smrtelná. Je to docela sranda. Mám tady tvorbu simíka, moc stavbě nákupu a tak dále. Pokud tam to video líbilo, prosím, hoďte mi do like, napište komentář, nebo se přihlaste k odběru. Já se vás těším u dalšího dílu videa. Mějte se krásně. Sůl.